Jak vlastně vypadá péče o přírodu v chráněném území a co to znamená pro návštěvníky? Na to se během dnešního výletu zeptal svých rodičů i malý Péťa. Jak se pečuje o přírodu? A docela je tím zaskočil. Tátovu reputaci naštěstí zachránil Google a on tak mohl Péťovi vysvětlit, že v chráněném území je potřeba podpořit výskyt vzácných druhů, například vysekáváním náletových dřevin. Dále je nutné obnovovat původní životní prostředí, jako třeba mokřady, udržovat přirozené meandry u vodních toků a díky pastvě ovcí a koz zachovat pastviny. Turisté k péči o přírodu přispějí třeba tím, že nebudou chodit mimo vyznačené stezky, nebo mohou sebrat nepořádek, který vypadl někomu jinému. V chráněném území mohou také narazit na zelenobílou pásku, kterou tu umísťují ochránci přírody. Páska zabraňuje vstupu na dané místo, nejčastěji z důvodu hnízdění ptáků. A hnízdící ptáky bychom rozhodně neměli plašit. Chcete se o ochraně přírody dozvědět víc? Mrkněte na naše stránky